Čau, já jsem Vlda, my se podíváme na deep cloning. V podstatě nás čeká pár věcí, o kterých si budeme povídat. Není to nic těžkého, jsou to jednoduché věci. Takže tohle je v podstatě přednáška pro začátečníky, chcete-li. Tak v podstatě se mrkneme na tyhle ty věci. Klonování hodnot v JavaScriptu. Základní problém. Nebo kopírování, chcete-li, u primitivních datových typů. Co tam máme? Řetězec, číslo, logická hodnota. Nemluvím o nál a takovýchhle věcech. A pak máme objektové typy, jako je třeba pole, datum, nějaký vlastní objekt, mapy, sety, funkce, chyby a tak dále. To jsou všechno objekty. Takže tohle to všichni známe, že jo? Tady se není potřeba o tom zdržovat. Tak jo, dobře. Tak to probereme teda. Primitivní typy, jak se kopírují primitivní typy, že jo, to všichni víme. Jo. Kopírují se přímo hodnoty, že jo, to není problém. Takže pojďme si to ukázat samozřejmě. Hele, mám tady nějakou hodnotu A, do Bčka dám to Ačko. Tak, co je v Ačku a v Bčku? Se musím pochlubit, má takovou speciální vychytávku. Mě to rovno tady vypisuje. No a teďka přidám do Ačka 41. A co dostanu? Ačko je 42. To víme všichni proč, jo? A Bčko je pořád 1. Takže to je jednoduchý, jo? Obrovně s Jediama, jo? Já jsem Anakin. Jméno Jedi je dáme jako moje jméno a mám Anakin. Tam je to jasný. Když to změním, to moje jméno, tak se ta druhá hodnota neovlivní. Problém je ale, když kopíruju objekty. Kde je problém? Já nekopíruju ten objekt, ale kopíruju ukazatele. Přesně tak. Je to někde místo v paměti, tam mě to ukazuje, hele, tamhle to je. Když to skopíruju, super, tak furt ukazuju do stejného místa. Pojďme se na to podívat. Tak tady mám nějaký pole a udělám si v podstatě, začátečník by řekl, kopii toho pole. Takže obě dvě pola jsou stejné. Super. Teďka do toho originálního pole pušnu 6. A já bych očekával, že jo, jako v základu, že prostě v prvním poli bude 6 a v druhém ne. No ale v JavaScriptu se to samozřejmě nefunguje, takže obě dvě pole jsou stejná. Vyrobím si auto. Nějaký objekt datový. Zase mám první auto, hodím to do druhého auta, mám stejný auta, mám. Ale proč? Na co se já tady ptám? Porovnávám ukazatele. Porovnávám ukazatele, přesně tak. Ten ukazatel je furt stejný. Tak dobře, tak to první auto řeknu, že je to Mercedes. A to já mám Peugeot. No. Co to je to druhý auto? Mám pořád stejný auta? Jasně. Furt mám stejný ukazatel. To znamená, já jsem to vlastně neskopíroval, že jo? Tak. A to je ten největší problém. Prostě kopírování objektových typů. Primitivní hodnoty dobrý, tady máme problém. Tak co s tím? Máme nějaké možnosti. Můžeme řešit HTML elementy, řešit to přes JSON, přes spread, nějakou vlastní funkci si můžeme napsat. Můžeme taky řešit nějaký klondýp. Lodaš? A možná bychom se mohli podívat, jestli nám nemáme čistě náhodou něco nativního. Tak pojďme na to. Ví někdo, jak se kopírují HTML elementy? Je to objekt, jo? Furt se bavíme o objektech. Bezvaná funkce CloneDeep. Vytvořím si nějaký odstaveček a udělám shallow copy tady tímto způsobem.
Velice jednoduchý. Co je ale problém? Tento způsob, já si tady pomáhám pomocí speciální knihovny, to je vlastně vytvoření celého toho mého objektu, tak já si jsem si vytvořil nějakého Darth Vadera, tak si udělám mladýho. Tímto kódem. Fajn, mám to nakopírovaný. Jak to teda teďka vypadá? Tak. Problém je, že šlou, to clone note vám udělá jenom povrchovou kopii. Neudělá to do hloubky. To znamená, můžete se podívat, že vlastně obsah toho mladého Darth Vadera je prázdný řetězec. Neskopíroval jsem mi to tam. Asi není dobrý. Tak fajn, tak se podíváme do jiné dimenze a uděláme tohleto. Do té závorky té funkce clone note dáme true. To mi zabezpečí deep copy, neboli hluboké kopírování. Tady je příklad, jak to vypadá. Výhoda tohle toho je, že vám to skopíruje komplet všecko. Podívejte se na něj. Už tam je ten text vevnitř. Ukážeme si, že vlastně je to fakt kopie, takže nastavíme class name na my father a vnitřek procenty můj kluku. Má rád svýho tatínka, že? A ono to doopravdy je skopírovaný. Je to fakt klasický klonování tohleto. Fajn. To máme pro HTML elementy. OK. Co dál? Objekty. Objekty, které potřebujeme v podstatě denodenně kopírovat. Tak asi nejznámější varianta je tohle to udělat. Že? Přes JSON to prohnat, přes Stringify a parse. A udělám si kopii. No. Má to nějaký výhody a nevýhody? No určitě, samozřejmě. Tak, mám tady vojáky. Já si je naklonuju. Takový základní způsob. Přihodím si novýho velitele. A teď, kde všude bude? Funguje to. Tohle to je skvělý. Jo, funguje to prostě. Přidal jsem toho velitele pouze do toho prvního pole, do toho původního, do klonu ne. Super. No jo, ale pojďme se podívat na příklad z nějaké restaurace. Tadyhle máme příklad z restaurace. Asi víte, z které. Vytvořím si kopii aut Artura tím naším způsobem. Do toho původního stopaře přihodím ručník. Mimochodem 25. je ručníkový den. A teď se zeptám, má ten ručník i ta Arturova kopie? Tak máte půl na půl, buď ano nebo ne. No nemá samozřejmě. Protože přes JSON to proženete prostě úplně a ta změna tam není vidět. OK, tak stopař bude mít funkci. Odpověď. Klasickou. Takže když se zeptám stopaře na odpověď, tak mi dá to správné číslo. A co ta první kopie? Takže si udělám kopii toho Artura. A co myslíte, bude umět odpovědět ta lepší kopie? No, nebude. Nebude, protože neumí ta metoda dělat funkce. Takže jsme v uvozovkách trošku v háji.
chcete kopírovat data. Datumy. Bude problém nebo ne? Co myslíte? Bude těžký problém. Je to stejný jako s funkcemi. Nedám je z ruky, pošlu kopii. Udělám tu kopii. A mám problém. Jo. Prostě ty data tam nejsou. Jsou to stringy nějaký. Tak co s tím? Evidentně to není úplně ideální varianta. Co spread? Kdo děláte spread? Znáte to? Taková základní věc, že jo? Vyrobím pole, udělám kopii toho pole pomocí spreadu. U objektu to samý v podstatě, že jo? Jakou to má nevýhodu? Tohleto řešení je super. Vyrobíte nový objekt. Jo, v JavaScriptu v podstatě je to nový objekt. Ale jakou to má nevýhodu? Jednu zásadní. Tak je to zase shallow. Je to shallow. To povrchní, je to těžce povrchní. Jo. Na takovýhle základní primitivní pole to bohatě stačí. Takže si udělám nějakou kopii, falzifikát toho průvodce. Pušnu tam Artura Denta. A falzumo tam nemá, že jo. Funguje to. Super. A základní věci? Dobrý. No jo. Vyrobím si hrdinu nějakýho. Se mi baví vždycky hero rovná se něco. Udělám kopii. Přihodím tam novou vlastnost stav. Jo, on je zmrzlej, že jo, ty dané věci. Pak se zamiluje. No, ale zmrzlík se nezamiloval, že jo. Furt jsme u primitivních typů. No jo, ale v okamžiku, kdy tam začneme sázet nějaký objekty, třeba v obyčejný pole, tak už jsme v háji. Uděláme si kopii tím spreadem. Bohužel dva pajtni nám zemřeli. A jak to dopadne? Když jsme udělali kopii toho původního pole, tak se nám to úmrtí tam propsalo do toho původního pole. Proč? Protože tady jsou pořád ukazatelé. Toto jsou ukazatelé pořád. A jsme v háji. Když chcete dělat fakt hlubokou kopii, tak spread nepomůže. To by se musel dělat spread na spread a tak dál. Fajn. Napíšeme si vlastní funkci. Řeknete si, jo? Super. A to nechcete dělat. Já vám ukážu tu funkci, kterou jsem napsal tady, a to nemůžu všecko, jo? Takováhle jednoduchá funkce. Za prvý musí být rekurzivní, 100%. Jo. Takže takhle tak vypadá ta úplně primitivní funkce. Musíte kontrolovat instance, aby jste dělali správné záležitosti na správné objekty, jo? Ono to funguje, ale zase nějakým způsobem, jo. Podívejte se, tohle je poměrně už složitá datová struktura. OK, zavřu zase, tam máme prostor. Tak si koupím všechny knihy, jo. Přežnu to přes to deep copy, všechny knihy jsem si koupil. A do těch původních knih přihodím tohleto datum vydání. Levné knihy to bohužel vydali. Takže moje knihy jsou pořád při starém. To znamená, ta kopie, to funguje. Super. Zkusím tam si vyrobit unikáty. Třída set. Skvělá věc. Tak si vyrobím unikát. OK, tak si vyrobím kopii toho setu, co nebudu půjčovat za knížky.
Aha. Ale podívejte se, je to prázdný objekt. Protože ta moje funkce prostě se setem nepočítá. OK, tak bych si to musel dopsat. A to nechcete dělat, tohleto, to je... Ježišmarja. Jak říkám, že pretěr je zlo, tak tohleto je ještě větší zlo, jo? Kopírování klás přes vlastní funkci nějakou. Ještě horší, ty jo. Já jsem mladý. OK. Já jsem byl příchozí sem, že jo, tak teď ještě vejdu. Skopíruju se, no samozřejmě, že to nefunguje. Jo. Problém, strašný problém tohleto. Nechcete si psát vlastní funkci. Naštěstí existuje Lodash. Tahle ta funkce v Lodashi Clone Deep, to za nás už někdo napsal. Tady je to brnkačka. Tady to umí spoustu věcí. Co je jediný problém? Já vám to za chvilku ukážu, jak to krásně funguje. Co je jediný problém je, že když to chcete stáhnout, tak to máte 73 kB v Broadly kompresi 26 kB, ale prostě stahujete něco. Jo? Je to hodně velký navýšení kódu, když to tak vezmete. Jo? Jako NPM balíček to má 47 kB. Pokud jedete na co nejmenší množství stahovaných dat, asi to není to nejlepší. Tak Lodash, pojďme se podívat na Lodash. Poměrně složitá věc. To je dnešní můj den. Já jsem se teda... Jo, dobře, mám to předpřipravený. Já jsem se dneska probudil ve 4.30. Z Oblavy. No, dneska odjíždím do Bratislavy. Tak. Udělám si v podstatě ten dnešek s tím, že si potom změním datum, co bude za měsíc a budu pít zelenou. Jo? Víš, co máš příště? Tak, jak to vypadá dnes? Jasně v pohodě. A jak to bude vypadat za měsíc? Taky to funguje. Jo? Krásný řešení. Akorát je problém, že prostě stahujete data navíc. No. Bylo to jednoduchý nebo složitý? Jednoduchý? Jenom poznámka, že Lodash je tříšinkovatelný. Jasně, jo. Jo, ale pořád, když to budeš potřebovat, tak to musíš stáhnout, jo. No dobře, jestli to pro někoho bylo moc složité, tak si udělám něco jednoduššího. Runcajzer krtečka znáte, že jo? Existuje věc, která se jmenuje Structured Clone a je to nativní věc JavaScriptu. A to je přesně to, co vy pro data potřebujete. Má to taky svoje nevýhody. Nicméně si myslím, že ty výhody to spíš převáží. Za prvé je to úplně nativní. Jo, takže neřešíte nějaký stahování, neřešíte vlastní funkce. Jo, máte to rovnou v browseru nebo v nodu. Mám tady ty dva večerníčky, co jsem vám ukázal. Tomu rozumíte, že? Tak. Pan Zeman vyvezl naše večerníčky do Číny, tak je převzal přes Structured Clone. To je ta nativní funkce, kterou umí dělat JavaScript. Vidíte, že použití je strašně jednoduchý. A jak to dopadlo? Já do těch původních večerníčků přidám věc o tom Krtkovi a přidám tam autora, Vadima Petrova, muzikanta. A jak to dopadlo? No, původní večerničky mají tři autory, u toho Krtka ty klonovaný mají dva autory. To znamená, funguje to. Všimněte si, že jsou to sety, datey, všecko tam funguje tak, jak má. Nevýhoda?
Oni ti Číňani jsou trošku problematičtí. Já si to tady musím odkorovat, jinak by mi to házelo chybu. Já jsem tomu čínskému krtkovi udělal klon, že jo? A dal jsem tam nějakou, jako když si to potom stáhne, tak to je fakt přeložitelný, jo? A vidíte, že ta funkce prostě nemůže být klonovaná. To znamená, máme problém u typů, kde... Kolik máme ještě času? Jo, ještě 20 minut, o 3/4 musím odejít. Nejde klonovat funkce. Je to tedy spíš na data, tato věc. Jo? Tak já to zase si takhle zakomentuju. Co je výhoda? Tak vy můžete u této funkce použít transferování objektů. Těch objektů není moc, je jich jenom pár, který můžete transferovat. To znamená, vezmete je z původu a přenesete do druhého. Tohle je jedna z transferovatelných věcí, Rebuf buffer. A tady jsou všechny věci, které můžete transferovat. Takže když to ukážu přímo tadyhle na tom příkladu, tak mám bufík, vyrobím si objekt z toho na řádku 52. Objekt buffer, bitová délka 16 bitů. Udělám si kopii a tady jako druhý atribut řeknu, co chci transferovat do toho nového. Není to o tom, že se to tam přenese, ale že se to tam přesune. Takže v původním objektu je 0 teďka a v tom novém je těch 16 bitů. Takže některé věci jdou takhle transferovat. Jo? Není to kopírování, ale je to transferování, přenos. Já už jsem to osobně použil, tohleto. A kolegovi to selhalo, protože neměl správný note. Což nás přináší tady k tomhle tomu, kde máme podporu. Všechny moderní prohlížeče. Jo. Note od 17. Umí to i Dino. Problém je, že to je jenom někde dostupný ve webworkrech. Ale kdo z vás dělal ve webworkrech? Jo? No, tak mám s tím nemůžete počítat tady v těchto těch dvou prohlížečích. Tak Safari je, že jo? Internet Explorer moderní doby. Takže to můžete vesele používat, přátelé. Umíte krásně klonovat svoje data. Nativním příkazem. Já vám děkuji. To je všecko. A moment. To je všecko, ale ještě jsem neskončil. Tady máte QR kód na ten můj, na moje repo. Jo, na GitLabu, takže. Asi to zase bude, že jo, někde přístupný. Na rozdíl od minulý přednášky. Tohle to už může i na mobilech. A teď. Můžete. Díky moc. Já můžu jít na panáka, že? Teď je to přestávka. První, že se tam jestli má někdo nějaký doplňující dotaz, než nám Vlda utyče do Bratislavy. Já. Symboly, klonování symbolů. Funguje. Ale když to vezmeš, tak symbol je vždycky unikátní. Jo? Tak. Mělo by to fungovat, neskoušel jsem. Přiznám se. No. Malou dash, ty jste omezeně jako ten structure? Ještě jednou? Malou dash, ty jste omezeně jako ten structure? Ne. Ten ta lodošová věc kopíruje dost dobře. To je hodně dobře napsaná funkce, takže tam v podstatě žádné omezení není. Jo, já osobně to kopírování používám hlavně na ty data. Jo. Ale ty funkce tam fungujou.